Nauční botanický park pod Univerzitou Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem vyhlašuje soutěž pro školy i širokou veřejnost. Zaměřená je na přikrmování ptactva v zimním období, konkrétně půjde o výrobu ptačích krmítek. Chtěli bychom vlastně žákům ukázat možnost, jaké jsou možnosti při jaké jaký, druhy ptactva přilítají na krmítka a proč vlastně celá ta akce je jakoby pro, ty, pro, to, ptactvo důležitá. Rádi bychom oslovili vlastně žáky základních škol nebo rodiče či prarodiče s dětma, který by vlastně se strojili nebo vyrobili krmítka pro ptáky a my bychom jim potom v areálu tady udělali výstavu o nejhezčí krmítko. Krmínka můžete nosit na katedru biologie Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v ulici za Válcovnou v Ústí nad Labem Předlicích každý všední den od 8 do 15 hodin až do 16. listopadu. Poté proběhne vyhodnocení soutěže a následná výstava všech krmítek.